Dobrý den, milé ženy, případně muži, kteří se na nás díváte. Já jsem tady s rozhovorem s paní Ivanou Petršovou. Já se jmenuji Kateřina Eva Lanči, jsem ze Studovy Brozdov a jsem performerka, tanečnice, zpěvová koučka a umělkyně na volné noze. A paní Petršová je někdo, komu já říkám moje vrchní vědma. Na vrchní vědmu jsem si ji pojmenovala tak, protože na začátku jsem k ní chodila na masáže a chodila jsem si nechat opravit něco, co bylo v zásadním nepořádku, a když jsem potřebovala rychle vystupovat, třeba druhý den, tak ona uměla vrátit zpátky to, co jakoby se vyhodilo, vypadlo, způsobený traumat, jak jsem si někde natáhla, udělala jsem si něco jako bolavého na zkoušce. Tak s tím se rychle jel k paní Petršový, jako na té takové pohotovosti, a ona to zázračně vyspravila. A takhle zázračně vyspravuje mě už dlouhou dobu, a nejenom mě, ale byla ochotná třeba za mnou přijet v 6 nedělí, což je super, taky mě masírovala před porodem, což nedělá úplně každý, a bylo to super. Myslím si, že to vedlo k tomu, že jsem porodila dvakrát přirozeně. A je to pro mě jako velice důležitý člověk. A chtěla bych vám ji představit, protože to, co umí, je vlastně velmi hluboký a je toho spousta. A tohle je její první rozhovor. Takže já zkusím být na ní jedna. A zeptám se, je něco, co bych měla doplnit k vašemu představení? Já myslím, že toho bylo až moc. Skoro se pířím a nevěřím tomu, té realitě, ale budíš. No tak, tak já se zeptám, jak jste se dostala k tomu, co děláte. Dobře, takže jestliže se odpíchneme od dětí, že jste měli a podobně, tak vlastně děti jsou dar. A já mám 3 děti a největší dar byla moje nejstarší dcera, který jsem se snažila dělat dokonalou matku. Ale moje dokonalost byla prostě tak dokonalá, až jsem jí jakoby tou dokonalostí pořídila skoliozu a vyrotovaný kyčle. Protože jestliže se dítě narodí úplně zdravý a postupem jeho růstu a věku se stávají nějaké prostě problémy, tak do věku zhruba tak 6-7 let je to vždycky na straně rodičů. Takže míč byl na mojí straně a teď bylo třeba s tím začít pracovat. Takže samozřejmě první kroky vedly klasika, dětský lékař, ortopedie, rehabilitace, cvičení. A takhle jsme si hráli asi rok a půl, až jsme to dotáhli do skoliotické poradny. Ve skoliotické poradně po roce a půl léčby prostě nám oznámili, že to vypadá na krunýř. Takže je opravdu jako třeba, aby jsme si tam zašli, udělali termín a že jí vytvoří krunýř. No a teda byla pro mě taková červená, že to jsem řekla, že to teda ne. Takže jsem vlastně začala hledat cesty a možnosti, jak tohleto řešit své pomocí doma. Protože jednak to bylo časově i náročně tak časově, ale jako hlavně jsem nechtěla jít touhletou cestou. Takže první krok byl to, že jsem se snažila dělat všechny možné kurzy, rehabilitační, fyzioterapeutický, masérský, prostě všechno to, co by pomohlo tomu fyzickému tělu, aby se vrátilo do té správné kondice, do toho správného stavu, přirozeného. Dobře, když jsme tohle, to se nám podařilo po, řekněme, 2-3 letech, tak se vlastně začaly teprve jako vrstvy cibulky. Mm-hmm. My jsme odpracovali jako jednu vrstvu cibulky, tu hrubozemnou, a vlastně došli jsme k té jemnozemnější, co to vlastně ten tlak, který způsoboval ten psychický, že to tělo na to až pak začalo reagovat. A vlastně tělo je strašně moudrý, protože nám dává signály, ale my je nerozeznáváme, a ve chvíli, kdy už prostě tomu tělu s náma dojde trpělivost, tak přitlačí na fyzickou bolest a na to neuslyšíme. Takže spouštěč Občas pro děti, já bych chtěla říct, že tahle ta dcera Bertina vystudovala To není Bertina. Tak jiná dcera vystudovala taneční konzervatoř. A vy jste předtím se ale taky zabývala tancem nějakým způsobem. Já jsem v podstatě dělala jakoby lidovky, ale samozřejmě základem každé taneční jakoby disciplíny je klasika, takže klasika, scénický tanec, moderní tanec. Tak proto by si to rozuměla. A tak to je jako příběh velmi intenzivní. A jak to dopadlo? Dopadlo to dobře. Prostě teď je naprosto schopná lyžovat, jezdit na kole, na tyči,
cvičí prostě chybu jako normální člověk. No a vy jste mluvila o hrubozrném a jednozrném těle. A to mě moc zajímá. To hrubozrné tělo, to je? To je naše fyzická schránka. To je vlastně dům, v kterém bydlí v uvozovkách naše duše, nebo to je jednak, to budeme pojmenovávat. Ale jde o to, že opravdu bydlí v našem těle. A my si přece domů nepustíme taky někoho cizího, aby nám tam organizoval, uklízel, přestavoval nábytek. A do své hlavy a do svých myšlenek naprosto svobodně pouštíme kohokoliv cizího. Cizí myšlenky, cizí názory, cizí postupy, s kterými ale my nerezonujeme. A to naše tělo se nám snaží jako dát signál. No, jako tahle přednáška byla fajn, ale jako úplně, já bych to asi možná dělala trochu jinak. No, ale to se nemůže dělat jinak. Když přece je třeba dodržovat technologické postupy a když je nebudu dodržovat, tak to nemůže fungovat. No a prostě s tímhle já se úplně nestotožňuji. Já si myslím, že, nebo jinak, já ctím individualitu každého člověka. A jako my jsme ochotní přijmout to, že máme každý jiný otisk prstu, že máme každý něco, ale už my jsme schopni přijmout to, že každý má v sobě svoji vlastní pravdu a svoji vlastní prostě nějakou energii, která se jako přepínač televize je schopná prostě přepnout na to správné, co je pro nás správný. A to je to, že je třeba se tohleto znovu zpátky učit. Není to o tom, že to je nová technika, nový směr. Všichni to máme v sobě. A lidi mají strašně moc vědomostí, což je v pořádku, ale neumí je moudře používat. A moudře používat znamená to používat k prospěchu svojmu, sama sebe. Když jsem spokojená, já jsem spokojený všichni. Když jsem spokojená, já jsem spokojený všichni. A ta individualita, to se mi moc jakoby líbí, jak paní Petršová pracuje s různýma technikama, který vlastně míchá a vytváří jako takový koktejl vždycky na míru tomu člověku, se kterým pracuje. Protože právě nejede podle těch jako technologických postupů, které jsou někde jako podle pravidka daný. Ale hledá ty různý věci, co by jako mohlo s tímhletím člověkem zarezonovat. A má jich vlastně hodně, ty, které může dělat, protože už to dělá dlouhou dobu. Já sama jsem se tady, na tom lůžku, na kterém my tady sedíme, setkala s nalepováním fazolí na prsty, s lávovejma kamenama, tamhle takhle koukám na baňky, pak taky třeba tejpy tady leží v košíčku, tejpování jsem si taky moc užila, když jsem nosila miminko, furt na jedné ruce, paní Petřová pěkně zatejpovala, pak to nějakou dobu drželo líp, lávový kameny, a to jsou všechno jako ty speciální věci, ale vy používáte taky ještě úplně jiné věci. Věci, co každý máme dostupný. Ano, jako zase se vrátím k té prapodstatě. Jestliže chci, aby moje tělo bylo zdravé, to znamená žilo, tak mu musím dávat živé věci a jako dávat mu podmínky pro život. To znamená, jestliže chci, aby dobře pracovalo moje zažívání, moje dechání, všechno souvisí s mozkem, tak potřebuje tělo mít živiny. A živiny znamená tam dávat to, co prostě tělo oživuje, co ho probouzí, co mu dává energii. A toho máme všude kolem kvanta. Jenom vlastně zase se musíme naučit zpátky těm dovednostem a vědomostem, které měli naši prapředci. Takže bylinky, kopřivy, svízele, prostě to, co jdeme na procházku a můžeme si natrhat celý jídelníček. A pak ty věci jsou strašně moudré a hlavně jsou to věci, které rostou v našem okolí. A všimněte si, když jdete na procházku, tak je třeba prostor, kde roste jenom mikrocel. To znamená, že ty obyvatelé, kteří bydlejí blízko, ho potřebují. To je jejich bylina. Mm-hmm. Takže nejen my, nebo naši přeci byli moudrý, ale vlastně celá naše planeta nám nabízí na ruce to, co my potřebujeme. A jenom na nás je, jestli já si teda vezmu to, co se mi podává tady na ruku, nebo zaběhnu někam do supermarketu a tam si za drahý peníze, to je jedno drahý peníze, to už je jedno, ale koupím vlastně mrtvou hmotu. Jo? A teď jde o to, že jako ty lidi to vědí. Všichni všechno víme, jako je to v pořádku. Ale jde o to, že je třeba mít prostor, aby jsme si to znovu zopakovali a hlavně nebáli se toho. Protože ano, my si přečteme tyhle byliny a na druhé straně na internetu najdeme 80% všech rostlin je jedovatých.
jsou jedovatý, ale to bychom jich museli, pardon, sežrat jako celý balon, že jo? A to nikdo neudělá, protože jsme normální myslící lidi. Ale jako kombinování tohle toho všeho a hlavně zase záleží, co člověk prožil a to potřebuje. A ne, že je jaro, takže všichni se budeme cpát kopřivama a všichni prostě budeme do toho, ale zase pozor, kopřiva jako je trošku dráždivá pro lidi, kteří úplně nemají jako v pořádku trávení. Jo. Takže je to pořád prostě potřeba zacházet sám se sebou a poslouchat svoje vlastní tělo a prostě poslouchat. Tak nejenom si o tom povídat hezky, ale je to strašně připravený reagovat. Je to strašně jednoduchý ho se naučit poslouchat, ale na druhou stranu je to strašně obtížný, protože my máme naučený myšlenkový pochody. My jedeme na autopilota. Prostě je zataženo, dneska to je špatný den, no, to bude nízký tlak, to dneska nedám a to prdlajs. Prostě je třeba si uvědomit, ale jako dneska já jsem se probudila a je mi fajn a jako co mě čeká a pracovat spíš tím pozitivním, než se furt pokládat a překládat do toho, co vím, že mi dělá špatně. A my máme právě tuhletu tendenci. Ano, je to přirozený, protože náš mozek se nás chrání, snaží chránit prostě proti krokům, který nám můžou ublížit. Ale jestliže já budu furt ve střehu, kdy něco může ublížit, tak si vlastně nestihnu všímat toho krásného, co mám na té druhé straně. Mm-hmm. A jenom na mě záleží. A stokrát zade. Si můžu říct, já nevím, tohle to já nechci, že tohle ty mě tak vadějí. A nebo si můžu říct, chci, aby tohle bylo součástí mýho života. Nechci, to už jsem si učila. Takže co chci? A znovu si definovat. To musí říkat, co chce svého života. A taky prostě efektivita pozitivního myšlení. Můžeme tady dát jakýkoliv vybírat, název. Jo? Má to názvy, ale jsem právě chtěla říct, že tak hrubozemné tělo jsme si povídali. Ano. Tohle už se trošku bavíme o tom jednozemném, ano. Se mi zdá. Ano. O myšlenkách, který tvoří naši realitu. Jak? A který můžeme my vlastně měnit poměrně snadno, protože jsou to myšlenky. A taky ale těžce, protože jsou to zažitý vzorce. Ale dá se s tím prostě hýbat. A jak, já totiž ještě jsem tady byla na něčem, čemu se říká audit. protože ona to má opravdu jako zvenku dovnitř. A zevnitř zase potom ven. A něco, celostní medicína ještě předtím, než se o ní začalo mluvit a byla populární, tak já jsem ji tady už dávno zažívala. A ještě předtím, než byly populární byliny, tak jsem tady dostala, tady si dneska dejte tady banán s kopřivou, ale hrozný vedro, to nám udělá dobře. A banán s kopřivou, proboha. Ale jakoby dávno před těma trendama, to vlastně tady jsem na to narážela a potkávala se s tím paní Petrušovým. A ono to samozřejmě není nic vlastně zvláštního, jsou prostě přirozené věci, ty věci se navzájem doplňují. Ve vás úplně se to super jako kombinuje, ty techniky a ty poznatky. A k čemu jsem mířila? K tomu auditu. Ten audit totiž. To je něco jako péče o nějakou jako super jednou už. Jako, já. Jak jste se dostala k tomuhle od masáží prostě? Začínala jste masážema klasickýma, kvůli skolióze, dcery a prostě fyzioterapii vlastně. No protože vlastně tím, jak jsme odlupovali ty jednotlivé vrstvy té cibulky, tak se ukázalo, že nejdřív byl ten ta psychická nepohoda. A jestliže ta psychická nepohoda dlouhodobě trvala, tak vlastně ovlivnilo to fyzické tělo. A všechno tohleto, můžeme říct, že náš mozek je počítač. Dobře, běžný počítače jsou na křemíkové bázi, my jsme na uhlíkové bázi. A do toho počítače se všechno zaznamenává. A tím, jak naše tělo nám fakt furt chce dělat dobře a plnit naše přání, tak se tam všechno zaznamenává. A pak jako stačí, aby my jsme měli pocit nebo částečnou emoci toho, že něco známe, tak to tělo říká, jo, já vím, co tehdy bylo, tehdy tě bolela hlava a začne vás bolet hlava. Ale vy na vědomí úrovni si vůbec neuvědomíte, že jste šla, já nevím, třeba kolem stavby, kde je bagr, a ten hluk toho bagru vám připomněl situaci, kdy jste někde byla a tam jeli motorky nebo prostě něco velkého, ale ten hluk toho motoru už připomněl a hlava takhle funguje. A jde o to, že my úplně normálně, spontánně, víceméně 80% svého dne pracujeme na propojení těchto dvou věcí. Jo. A dokud se neodstraní ten problematický program z toho mozku, nebo mozek, vědomí, podvědomí, úplně jedno, jak to nazýváme, tak vlastně to tělo má tendenci nám furt dělat dobře.
A tělo neanalyzuje, jestli nám dělá dobře pozitivně nebo negativně. Mm-hmm. Tělo nám dělá dobře. A jde o to, že jako nás ještě ovlivňuje vlastně odpočetí všechno, co se kolem nás děje. Na to my reagujeme. Ale tím, jak se posouváme, protože nestárneme, my se posouváme, tak některé prostě aspekty tohohle toho, těchto informací zasouváme a jako je pro nás obtížný si je pamatovat. A pak je třeba teda opravdu jít krok po kroku a nahledat ten primární moment, který prostě vytvoří tady tohleto. Tak, ale jako já bych vůbec to... Mě strašně vadí, že se něco pojmenuje. Já vím, já se tomu ale odborně, my se s tím pojmenováním o tom nemůžeme bavit úplně. Rozumím. Jako by potom od toho vlastně jako odejít k tomu, co vlastně to je v celé té šířce a hloubce. Protože prostě žádná ta věc není sama o sobě. A termíny jsou svazující, je to tak, slova jsou. Slova jsou. Omezený. A slova jsou mocná. No, a jsou mocná a jsou omezená zároveň. Tak. Ale můžeme to prostě vědět a nějak s tím jako pracovat dlouhodobě. A vlastně takhle fungují i... My totiž připravujeme s paní Petrševou takovou akci, kterou vás chceme pozvat. Vlastně pro mě to je the best of moje vrchní vědma, ale tak se to samozřejmě oficiálně nevenuje. Myslím, že proto ještě nemáme úplně jasný oficiální název, ale jeden z těch, co se mi líbil, byl Snesitelná lehkost bytí, který je určitě velmi trefný. A taky velmi neezo, protože nejde o ezoteriku. Ale jde o hrubozrné a jednozrné tělo a tu cestu nějakou, jakoby zvenku dovnitř. Na tom konci tam jsme říkala, že byste nám mohla udělat něco jako průchod prenatále. Ano, protože jde o to, že opravdu člověka pak jako v životě provázejí nějaký věci. Někdo je sebevědomý, někdo jako je spíš stažený, někdo je rebel, někdo je prostě jiný. A strašně moc jakoby těch postojů nebo stavů, samozřejmě jsou povahový rysy, ale k tomu tohleto vzniká v tomhletom období toho života v tom bříšku. A je strašně zajímavý pozorovat, že to miminko v tom bříšku vnímá celou rodinu, globální rodinu. Babičky, dědečky, prostě sourozence, všichni. A ty postoje, které oni zaujímají k tomu miminku, k tomu človíčkovi, tak vlastně ten človíček si pak už nese celý život. A bylo strašně zajímavé s jednou paní, který bylo 75, jsme pracovali. A do Břeňka jsme se dopracovali a skončili jsme a ona mi říká, no ale já jsem vlastně celý život musela si zasloužit pozornost od tatínka, tu lásku. A to byl vlastně ten problém vzniknul už v tom břiše. A ona přišla na ten svět s tím, že není přirozený, že by dostávala lásku. Ona si musela zasloužit. A vůbec netušila, jako, kdy to vzniklo a proč to vzniklo a proč si to vytvořila. Mm-hmm. Takže jako pak se člověku strašně uleví. Taky průchod prenatálem. Na to jsem sama zvědavá. A jinak se celá ta naše sekvence, jsou to 4 neděle za sebou. A jdeme vlastně od toho, od masáží nějakého nastavení těla. Já bych asi nechala mluvit radši paní Petrušovou, protože ta to totiž má vymyšlený rozdíl ode mě. Já bych to chtěla jenom zprostředkovat ve stodole prozdor. A je to pro 10 dvojic, protože je dobrý, aby si to všichni mohli vyzkoušet na sobě právě na zájem, ale můžou to být různý dvojice, můžou to být partneři, můžou to být kamarádi, může to být maminka, dcera. Myslím si, že to je docela jedno a že bude naopak zajímat, když budou ty dvojice různý, protože se možná i víc dozvíme. A bude to i praktické, i teoretické, dopoledne praxe, odpoledne teorie. Myslím si, že budeme i chodit po zahradě a zobat tam různý byliny, které nám tam tak samovolně rostou a dělat ochutnávky. A něco, co byste k tomu chtěla říct v té cestě tohohle toho, co chystáme? Tak velmi intenzivní. Já nevím, já si myslím, že jsme toho řekli hodně. Mm-hmm. Ale spíš, kdybych to měla já pojmenovat, tak bych to pojmenovala tak, že naučit nebo vrátit se zpátky k moudrosti a vrátit se k tomu, že nejsou věci složitý. Jenom my je prostě zbytečně
zesložitujeme, buď aby jsme tomu dali nějakou důležitost, nebo aby jsme udělali o sobě nějaký obraz, ale vlastně lehkost bytí v jednoduchosti je krása a čím jsou věci jednodušší, tím jsou účinnější. Tak já vás děkuji za rozhovor. Rádu se ptalo a těším se. Jo, já se taky těším a dám vám vědět, kdy a jak to celý proběhne. Mějte se krásně a jednoduše.